Někam prostě pojedeme, bez cílu, bez plánu, bez ničeho, no a najednou báco na Ukrajině jsem se ocitl. Ale to ešte stále bez vodičáku? A to bez vodičáku. OK, tak ty si rebel, fakt. Taká bachárka, taká proste silná žena. Tak pozrela, zobrala tie papiere, čo sa nám nezdá, že je to v azbuke, že či nemajú v nejakej, ja neviem, angličtine napríklad. Pozrela a jebla nám to tam naspäť, že nie je toto, tu máš tento papier, vypíš, normálne tam došlo so samopalom, tá colná stráž, 18-ročné decko. Tak akože s tým samopalom a tak akože pozeral, že čo to tam mám a on tak pozerá, že ABC, analfabet, že proste, že nevieš čítať, tak máš pomôcku, akože písmenka, on tak na to pozeral, tak to pozeral na mňa s tým samopalom, tak to šibrinkoval, takže daj ho preč. Do Uzbekistánu nesmíš mít dron, tam jsou myslím za to 3 roky na tvrdo, teďka už se to se nějak má měnit pro ty turisty. Já jsem si schválně kupoval kvůli tomu dron. Aby si mohli do toho väzenia. A teďka už mi začaly vyskakovat ty čísla a říkám do prdele. A teďka jsem si spočítal těch 10 let, ne? A říkám, takže zbyde mi aspoň na letenku domů, když tady nechám motorku. V Kyrgyzstane teda ako vyriešiš takýto problém? No, nevyřešíš to nijak. Keď dobre to začína.